A zeptám se na tvého syna, co jsi nečekal, viď? To se nedalo předpokládat. Ne, tak všechno bylo řečeno, napsáno. Spíš se chci zeptat, kde je jako teďka? Co dělá? Právě teď. Myslím, že bude někde mezi sezením, pod slunečníkem a bazénem, co máme na zahradě. Jo. No a on je teda bez angažmá. Bydlí u nás, takže jsme teďka v podstatě se vidíme každý den a je bez angažmá, čeká na to, až se někde dohodne. A dohaduje se někde? Kdekoliv v podstatě, protože je volný hráč, tím, že nemá smlouvu žádnou a zároveň se individuálně připravuje na to, aby až se někde dohodne, tak aby na to byl nachystaný. No a má si s kým třeba kopat jako v rámci tréninku? Na zahradě nebo já nevím? Má bráchu Filipa, ten taky bydlí ještě doma, může si kopat se mnou, ale ještě mi neřekl. Neřekl. Máte, pánové, nějaké jako doporučení směrem k Martinovi mladšímu? Protože to období teoreticky může trvat jako dlouho, že jo? A zase je škoda, když takhle talentovaný fotbalista ani nemůže pořádně trénovat, natož hrát. Sašo, tak... Tak já bych mu přál, aby to jako, tohle období trvalo co jako nejmín pro něj. Jo, protože, no, určitě. I když ty jsi kovaný Sparťan, on z té Sparty odešel, ne, dal výpory. Ne, to nejde, jde o toho hráče, o toho mladého hráče a tahle situace vlastně není dobrá vůbec pro někoho, si myslím. No, ta situace mu nepřijeli, že jo? Tím koronavirem se všechno opozdilo, ty ligy hrajou prostě... Nikdo skončil, nikdo ještě hraje, nikdo neví, co, když se až nepříští sezona. Takže ty týmy i ty v tom budování toho kádru na příští sezonu, prostě je to všechno jinak, takže tomu taky jako úplně jako nehraje do not, ale je mladý, je na druhou stranu je prostě volný hráč, tak si myslím, že si angažma najde, ale je to takový nepříjemný. Myslím si, že to je nepříjemný jak pro něj, tak i třeba pro ty týmy, který ho chtějí třeba vzít, protože uvidím, jak to bude dál. No, mně přijde, že Danovi to teď začalo šrotovat v hlavě. Plzeň v poslední době bere takové ty zajímavé hráče, kteří jsou bez angažmá, že jo? No, viz Žilina. Tak... No, to jo, ale mě spíš jako teď vlastně to připomnělo, já jsem byl úplně ve stejné situaci ve Spartě, já taky vlastně byl přeřazen a za tu dobu teda, co jsem nemohl hrát a jenom jsem musel individuálně trénovat, protože jsem nepodepsal smlouvu, tak jsem se naučil dobře přemety a kotrmelce a takovéhle věci, protože jsem měl trenéra na gymnastiku normálně. Mě přidělili ve Spartě a dělal jsem gymnastiku. Nebude z něj gymnastika? To tě chtěli potrestat, jo? No, chtěli mě potrestat. Mě zavřeli na umělku a dělal jsem normálně přemety a hvězdy. A takže ti chtěli dát ty individuální tréninky? Bohužel, jo. No. Co říká Dan, si myslím, že je správný postoj, když už se stane něco, co třeba je neobvyklý, nekomfortní, může to být pro něco problém, tak se určitě na tom dá vždycky najít zase něco pozitivního, takže Martin můj to využívá, když bych měl říct jednu věc, tak dělá takové speciální cvičení na správné držení těla, na rovný záda. Metoda doktora Smíška, je to trošku reklama, ale používá to. Je dobře, to tady můžeme. A takže vlastně každý den cvičí s gumičkama, dochází, cvičí individuálně a můžu říct, že za tu dobu, za těch několik týdnů už je to opravdu vidět, jo, že to držení těla se dokáže tak velmi rychle změnit. No tak pozor, Michal je individuální sportovec, tak možná by mohl nabídnout nějakou jako pomocnou ruku, ne? Že by si ho přibral, nebo... Jako, že bychom trénovali spolu. No. Že by se mnou učil střílet. Jako... Třeba by mohl být reprezentant na triatlonu příště. Jestli by můj trénink prospěl jako ve fotbale, protože mý tréninky se skládají trošku z jiný skladby než ty fotbalový, takže... A mohl bys ho naučit střílet. Jako možná by vydržel dlouho běhat, ale ne třeba tak rychle, jo. Ale já jsem k tomu chtěl říct, že si myslím, že naopak on bude mít tu motivaci se vrátit, protože bude chtít dokázat, že vlastně tím hráčem platný byl, takže bych se nebál toho, že nemá motivaci trénovat, nebo že by jenom doma ležel, ale že bude mít chuť se vrátit silnej zpátky, ať už to bude kdekoliv. No tak jako pro Plzeň by to nemusel být špatný potenciál, ne? O tom já nerozhoduju. Ne? Ne. Takže nevím. Ani jako, že by ses přimluvil třeba. Ale tak tam samozřejmě neví se, jak to dopadne. Jo? Asi se ty týmy bojí. Jestli můžu maličko, to jenom, protože si myslím, že běžný divák pořád úplně přesně neví. Takže Martin dal výpověď, je tím pádem v ten moment, a to platí ne pro Martina, ale pro každého hráče, ten hráč je volný a může podepisovat tu chvíli, kde chce, kdekoliv na světě. Ale je tam B, čeká ho s velkou pravděpodobností. Obecně hráče a Martina už 100% pravděpodobností, protože Sparta už na ně žalobu dala, takže ho čeká soud. A tam samozřejmě ten soud může dopadnout různě a může to pro hráče být velký problém. A pak je tam ještě druhý moment. On je sice volný hráč, ale ty kluby vědí, že ho čeká soud, takže můžou mít
někdy oprávněný a někdy úplně zbytečný, ale přesto je můžou mít obavy. Mm. Asi tak, jako my se obáváme koronaviru, tak tady mají všichni roušky diváci a přitom je to úplná blbost v tuto chvíli, ale přesto se obáváte, takže je máte. Takže tak zrovna tak ty kluby některý řeší tu Martinovu situaci, že se něčeho třeba bojí. Musím to říct, že to tak je, že se třeba bojí něčeho a přitom nemají vůbec žádný důvod. No tak není jediný, koho čeká soud, ne? No. Takových lidí je spousta a myslím, že jich ještě bude. No. Takhle u toho jedno si ví, jak to dopadne, že jako tady zatím nevíme. Jo.